Opakování násobení a dělení čísly 8, 9, strana 21, cvičení 3. Přečteme si zadání. Doplňte do tabulek chybějící údaje. Do tabulek, ano, chybějící údaje, tak to už jsme také několikrát počítali, čili vždycky jsme si říkali, co znamená činitel, činitel, součin. Ano, tady se jedná o násobení, dělenec, dělitel, podíl, tady se jedná o dělení. Sloupeček A obyčejný příklad na násobení D také, to pomáhat v tuto chvíli nebudu, ale pomohu u sloupečku BC. Tady nám chybí první činitel, čili ten vypočítáme tak, když součin vydělíme druhým činitelem. 72 děleno 8 rovná se 9, 9 x 8 rovná se 72. Stejně si budeme počíta, počínat, když nám chybí druhý činitel, takže tentokrát součin vydělíme prvním činitelem. 56 děleno 8. Tak, rovná se 7. Je to tak? Je. 8 x 7 rovná se 56. Druhá tabulka. Obyčejné příklady na dělení, kdy zjišťujeme výsledek, čili podíl, Napovídat nebudu, podívám se na sloupeček F a G. Tak tady nám chybí dělenec. Neznáme dělence, čili tady nám pomůže násobení. Podíl vynásobíme dělitelem 9x8 rovná se 72. 72 děleno 8 rovná se 9. Pozor! U tohoto sloupečku si dělení musí pomoci samo, protože neznáme dělitele. Když neznáme dělitele, dělenec vydělíme podílem a zjistíme ho. 48 děleno 6 rovná se 8. 48 děleno 8 rovná se 6. Vždy si na konci těch ukázek ukážeme i výsledky, rychle se podíváme, máme to správně. Takže ukázky těch náročnějších příkladů jsme si řekli, no a to. Zbývající lehce dopočítáte. Dejte se do práce!